Ahoj, ahoj, ahoj. Čauky, mňauky, máme se fajn a zdravím všechny příznivce alpinismu, lezení a shoppingu. Máme tady pro vás novou recenzi na tady ty vyňuněné boty, což jsou Asolo, Frenay, XT, což jsou boty určené hlavně na vysokohorskou turistiku, letní alpinismus a potažmo i nějaký kratší zimní výlety. To, co je hlavní vlastností této boty, tak je, že je super lehká, je to jedna z nejlehčích bot v této kategorii, ale zároveň je to prostě plnohodnotná horská bota, vysoká, s super gumovou obsázkou, takže je perfektně chráněná. Aby byla takhle lehká, tak samozřejmě to není tak teplá bota, takže nedá se říct, že by to byla bota do zimy, nicméně určitě na nějaký kratší zimní výlety se použít dá. Jo, nebudu tady vyjmenovávat nějaký všechny featury a materiály a co to má, protože to pro mě ani není zase tak podstatný. Podstatný pro mě je celkový dojem z té boty. Dobře mi sedí, nemá žádný blbosti na sobě. Prostě, i když má takový dost futuristický italský design, což ale mají vlastně všechny tady ty značky, ty Italové jsou na to ujetý. Tak i tak se mi líbí, nemá žádný plastový blbosti, jako třeba poslední La Sportiva Trango. A ta špička je hezky pogumovaná, takže když člověk v suťovisku a v blbým terénu jde a furt si štrychá špičkou, tak ta bota je chráněná. Po roce testování tuhle tu botu můžu doporučit všem, kterým padne na nohu, který chtějí lehkou, hodně lehkou botu, která je zároveň tuhá a chtějí dobře vypadat.